zatiaľ čo ostatní súťažiaci majú nervy v kýbli. Neviem, čo mne čeká, no, ako teším sa. Ale nervózny sem. Neviem, čo to strašne. Slovenský showbiznis mi vadí. Teraz tak všetko. Lebo ja sa bojím, že čím viac budem seba vedomá, nechcem, aby som pôsobila na myslenie. Nechcem ani pôsobiť ako trúbka, neviem. Sama sa v sebe nevyznám potom. Lucku mám strašně rád, jakože, protože mi přijde, že tím hrozně milá ke všem, i k těm, co se prostě nepodaří, tak... No tak dostaneme 4x-ka. Co pak kvůli tomu umusu, nebo nepůjdu večer spát? X-ka, ne. Všetko len x-ka. O, nebol by som prišiel, ale fanuškovia, fanúšaninky volali, keď ma stretli, musíte tam ísť, bez vás to není ono. Já jsem strašně hladný. Já taky. Myslím, že se necháme ovplyvnit uhlohydratmi. Jdeme hlasovat? Ano. Ano. No. Já jsem v rýsovačke, takže nie. Tak máte třikrát ano, jedno nie, postupujete ďalej. A opäť nič. Snáď Dianu presvedčí aspoň ďalší súťažiaci. Pátrovič, ste ste jeden. Vy čakáte na Pátroviča? Ja. No to snad ne. Štyrikrát tu bol a štyrikrát vyletel. Ako prečo by mal piatýkrát prísť? My sme blázni. Krásny dobrý deň. Dobrý deň. Tak ja som Kristián, je mi 16 let, som z Brna. A dnes jsem vám přišel zaspívat. Co budeš zpívat? Připravil jsem si ukázku z muzikálu. Z jakýho? Z Bídníků. Jo, proto ten ohos. No. Jakou písničku jsi si vybral? Vybral jsem si písničku Prázdný stůl i židle prázdné. Já ti držím palce a těším se, protože představení Bídníci opravdu miluju. Děkuji moc. Nech se páči. Já taky. Nikdy jsem tu bolest neznal, bohužel teď už ji znám. Prázdný stůl i židle prázdné, přátelé, proč jsem tu sám? Tady sedal v kouče Grante, Enjolras i Jean Prouvé, tady zvíry čin se rodil a možná s ním i strach, však větší váhu měl ten sen nádherný, co volal k barikádě poslední, tam v tmách. Jako přízraky vás vídám, jste jen přelud, jenom stín. Prázdný stůl i židle prázdné, proč tu být, když není s kým? Jen ať nikdo z vás se nepná, za ta oběť smysl má. Prázdný stůl i židle prázdné, nevěří už v nic, jak já. Ale toto by sa už Diane mohlo páčiť, nie? No. Ja ti neskutečne děkuju. Hrálo pro tebe teda několik věcí, za a je ti 16 let a už máš hlas vyzrálej, jako kdyby si zpívala prostě 100.
Navíc jsi se na nás připravil, nenechal jsi to náhodě, nepřišel jsi v blbém triku a v nějakých šlapkách, teniskách či v čem, prostě přišel jsi v kostýmu. A za další prostě, krom toho, teda, že jsi zpíval úplně z představení, které já zbožňuji, Bídnici prostě byly pro mě první a na to se nikdy nezapomíná, na to první. Ale hlavně, prostě zpíváš nádherně a krásně se na tebe kouká a jsi fajn. Já ti moc děkuju. Maminka je tady s tebou? Ano, je tu se mnou. Ukažte se, maminko, ukažte se. Yeah. Musíte být moc pyšná. Strašně. Já tomu celému nějak neverím. Jakože mám 16 rokov, budem se oblíkat tak, jako mi pově mama. Neverím tomu. Neverím výberu pesničky. Neverím ti. Neverím ti. Jež? Ne, naozaj, já si myslím, že v 16 rokoch člověk se snaží prezentovat svůj názor a má být sám sebou. Určitě to byl, ta písnička byla v podstatě můj výběr. Ano. Takže já jsem chtěl a chtěl jsem mít nějaký kostým, protože jsem bojuj. Já chtěl, ne, není to, že by prostě mě do toho nějak, je to můj názor a... Přesně, bojuj, řekni mu to. Hele. Hej. Všechno dobrý, kostým dobrý, stůl i židle prázdná, pěkný to bylo a pojďme hlasovat. Ano. Je. Ano, já ano. Ano, třikrát, ano, postupuješ. Děkuji. Děkuji moc. Naschledanou. To mám? Dva roky, to je dobré. 16 mu? No. Bol super. Dnes ještě uvidíte.